Ahoj všichni, vítám vás u prvního dílu nové sezony. Jsem moc rád, že jste zpět a čeká nás opravdu spoustu nových věcí a témat v této sezóně, které jsem si pro vás připravil, a taky nás čekají přestupy a druhá sezona za chrudím. Tohle bude určitě ještě lepší sezona než ta předchozí a já se na ní moc těším, až to společně všechno prožijeme. Pokud je to nový, tak nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru, ať vám nic neunikne, a samozřejmě můžete sledovat i můj Instagram, a pokud byste chtěli být přímým podělícím se na této sérii, tak si můžete koupit permanentku na můj kanál, stát se členem, sledovat videa s přednostním přístupem a navíc hlasovat v této sérii a ovlivňovat tak přímo, jak si bude chrudím vést. Přátelé, vítejte, jdeme na dnešní video. Takže co nás všechno čeká, co musíme řešit? Primárně víme moc dobře o tom, že bychom měli řešit post levého záložníka, má to sice Koska momentálně, což ale ráně levý obránce, a měli bychom nějak vyřešit naše obranné šiky, protože naše obrany nefungují úplně dobře a musíme to trošku přizpůsobit. Momentálně se nám podařilo zlomit Kessnera, což je náš kapitán, nejstarší hráč 35 let, že ještě neukončí svoji kariéru, chtěli ukončit, a nakonec se rozhodli, že ještě s námi podepíše smlouvu na 2 roky, což je super. Minimálně už z ohledu na jeho zkušenosti. Plus tam máme k němu samozřejmě závišku. V útoku máme opravdu mladou trojici, Mašek, Látal, Beran, která doufejme bude dost úspěšná, protože jeden z cílů, který máme, je mít nějakého hráče v top trojice střelců. Já se ale společně s vámi chci padne úplně první úkol, který si chci, abychom splnili, a to je trenerský tým. No a konkrétně se jedná o to, že jsme rozšířili trenerský štáb. Měli jsme úkol pořídit alespoň 2 trenéry s hodnocením 2 hvězdiček a více, což se podařilo. Máme tady trenéra brankářů Milenko Stankoviče, který má 3 hvězdy. Máme tady Němečka s RDM, Potočného z Kudelu a Karafiáta z Necine momentálně, což je momentálně už trenerský štáb o 2, 4, 6, 7 lidech. A je to sice stále velmi, velmi málo. Na druhou stranu je to prostě o nějakém postupném zlepšování se, a samozřejmě ty naši hráči nenaplňují potenciál, pokud prostě nemáme kvalitní razeční tým, takže ho budeme postupně zlepšovat. Tuto sezónu jsme tady pořídili takto management a splnili jsme tím úkol, teď jsme měli nějaký vedlejší úkol, pořídit alespoň 2 trenéry o 2 hvězdičkách, takže první Fajfka. No a máme tady úplně první přestup této sezóny. A je to přestup, který si myslím, že není vůbec špatný. Je teda hodně drahý, stojí nás čtvrtinu rozpočtu, ale já jsem rozhodnutý do toho investovat, protože potřebujeme, jak jsem říkal, taky splnit cíl, a to, že pořídit hráče s potenciálem nad 75. Což se ještě přesvědčím za tento hráč, je nebo ne. Nicméně i tak, kdyby u nás nezůstal do budoucna, tak je to fakt výborná investice. Přichází fotbalista, který hraje za Bčko Sigmy Olomouc. Musím říct, že je strašně těžký vůbec najít hráče, vzhledem k tomu, jaký máme široký scouting, jenom vlastně na Česko. Vyhledáme specifické posty, ale těch hráčů tolik není. Tak jak bych si stal, aby to byl jakože reálně i realistický přestup. Je to Filip Uriča, tedy z Bčka Olomouce, za 1 300 000. To znamená, že rozpočet ze 4,2 milionu klesá o 1 300 000 na 2,8 milionu. To je značný zásah do rozpočtu, to je skoro třetina rozpočtu. Ale vidíte sami, že pro náš tým to je nová hvězda. 1,3 je opravdu masakr. A v porovnání třeba, když si to pátá s Kessnerem, tak atributově je na tom velice podobně jako právě Kessner. Jenom je třeba lepší v driblinku nebo ve střelbě. Když to porovnám s Koskem, taky tam je dost značný improvement. Takže je to sice levé křídlo kované, nicméně myslím si, že nebude problém. Je to univerzál, levý křídlo, levý záložník, pravý křídlo, aby nastupoval úplně v pohodě na levé straně místo Koska, protože Kosek je obránce a ne záložník. No ale jde problém ještě v tom, sice, že máme teda 2 mladé útočníky, ale nemáme nikoho na dostřídávání těm útočníkům, jako dobře, může tam hrát záviška. Nicméně říkám, my potřebujeme situaci vzadu. Mika sice je velký talent, ale ty atributy nejsou úplně vhodné. To znamená, klidně můžeme Míku zkusit prodat za nějaký pěkný peníz, a pokud si se vřít jednoho stopera, s tím, že vylotíš by byl na střílejce. Ještě než se to hrneme, tak zjistil jsem, že Uriča podle mých výpočtů má potenciál nějakých 73. Takže nesplňujeme to pořídit hráče potenciálem na 75, takže musíme vřít ještě někoho. Jinak máme taky už využít v sestavě hráče z juniorské akademie. Máme tady 2, který mají tu možnost
už nastupovat a je to Roman Stránský a Vojtěch Juroška. Oba dva je potenciál okolo 80, oba dva jsou hodnoceni okolo 50. No ale vidíte sami, že prostě Stránský je na tom lépe. To znamená, povoláme pravděpodobně během sezóny Stránského, viděl bych to tak, že v polovině sezóny bychom mohli povolat, abychom to splnili. A nebo ho povoláme teď, využijeme ho v první polovině sezóny třeba na pohár a obě to, že mě být standardně na střelce, takže to děláme jinak, takže ho povoláme ho, dáme to jinak, povoláme ho, bude to náš náhradní útočník, který má prostě být na střelce, prostě má tam být a když tak bychom ho v polovině sezóny případně odeslali na hostování. Jinak, co super, dostaneme jako rozšířuje kádr, byť není ještě extra kvalitní, tak aspoň se myslím, že prostě i střídačka, už tady máme docela variabilitu v tom, co a jak. Takže teď si můžeme otvrchovat další úkol, protože říkám, Stránského budeme využívat. No a teď už tady máme přestup, který splňuje atributy toho našeho cíle, že máme pořídit hráče s potenciálem nad 75, je to konkrétně potenciál 76, je strašně těžké najít ten balance mezi realističností toho přestupu, cílem a ještě taky budgetem. Nakonec tady ten přestup skutečně za milion, když ho do toho hráče by měl být tak milion a čtvrt CCA, nicméně vzhledem k tomu, že tam přichází z Plzně, kde je nevytěžovaný, tak tady ten talentovaný fotbalista by nám mohl v zadních řadách pomoci opět. Asi to bude hráč, který by nás mohl pomoct dovést do první ligy a zároveň tam i nastupovat stabilně, ale musí se zlepšit. Je to Paluska, je mu 19 let, je to stoper a je to náš druhý příchod. Přece, když jsem se podíval na Plzeň, jak na tom je, tak tohle je fotbalista, který tam absolutně nenastupuje, nemá herní vytížení, je to Ačkový přestup, za mě je to win-win pro oba, Plzeň získá nějaký peníze a asi by ho reálně možná postavit spíš na hostování, ale já jsem se rozhodl nakonec pro přestup, vidíte sami, že je opravdu fantastický. Rychlost mě na tom podobně jako Toml, ale když to vám třeba s Vilotičem, tak je to taky podobné, nicméně je tam lepší atribut bránění, což by nám mělo pomoci, když si to porovnáme s ostatníma, konkrétně třeba s Míkou. Tak je tam ten progres toho potenciálu, jo, protože víte sami, že Míka opravdu pomalý, rychlost 50 je fakt špatná, střelba má Míku lepší, to nepotřebuje, přihrávku lepší, nepotřebuje, dribbling nepotřebuje a bránění a fyzickou sílu má jednoznačně lepší Paluska. V porovnání s Tomlem tak je taky rychlejší, jinak opět takový ty méně podstatné atributy má horší, ale bránění má lepší. Když ho porovnám s Vilotičem, je to vlastně všechno velice podobné, tam jsou na tom hodně podobně, jak rychlostně, tak akorát prostě Paluska je trošku lepší fyzicky. Takže když to tak vidím, tak by klidně se mohla vyměnit stoperská dvojice Toml Míka za Paluska Vilotič, protože opravdu ty atributy mají reálně lepší tyto dva muži a Míku bych opravdu klidně prodal, protože za něj bychom mohli opravdu vyinkasovat krásný peníze. 24 let, tam ten potenciál už nebude moc velký a ta hodnota u něj je a necháme si nastřídat se akorát Tomla, který mu je 28, takže ten ještě v pohodě nějakou dobu vydrží. A máme tady druhou posilu do týmu, stejné hodnocení. Měli bychom se ale pokoušet pomalinku se přesouvat s těma overallama víceméně na 65, i když víme, že to je dost relevantní, ty overally, ale tak nějak víceméně, abychom se tam přesouvali. Čemu by nám měl pomoct právě lepší trenerský tým a lepší práce v rámci kádru. Tak uvidíme. Další cíl splněn. No z našeho rozpočtu tady odesčítáme další milion, takže aktuálně jsme na 1,8 milionů a tady bych se chtěl zastavit. Teď je potřeba zase přehoupnout finančně přes 2 miliony, takže to dohnat tady ještě tady přestup, že Jan Paluska přichází do Chrudimi. Výborný přestup za mě a tady ještě Filipovi Uričovi článek, další přestup. Takže teďkon uvidíme, jestli jsou nějaké nabídky a podle toho se budeme hýbat dál. Říkám, rád bych některé hráče prodal. Další věc je to, že se snažím ten tým opravdu omladit, protože ten tým je opravdu strašně starý. Opravdu strašně starý. Jo, 35, 33, 31, 30, 28, 28, 28, 26, 26, až tady jsou potom mladší hráči, 24. Takže s tím musíme něco dělat a trošku ten tým omladit. Vidíte sami, že Míka už není, nebo není náš nejhodnotnější hráč, ta hodnota je 750 tisíc, takže pokud by se z toho podařilo něco taky dlouho vymlátit, tak si to bude opravdu fantastický. A trošku podceňovaný tady Daniel Langhammer, koukám, jeho hodnota je 900 tisíc a ty atributy nejsou úplně zlý, měli bychom se nad tím zamyslet, či ho nepoužívat trošičku častěji. Je to velký univerzál, střední defenzivní, střední ofenzivní záložník. Obecně ty atributy hlavní jakože nevypadají nějak fantasticky, viděl jsem, že třeba Řezniček tady je lepší krom rychlosti vlastně, více mi všem, ale to velice těsné, tam bude, myslím si, u Langhammer dobrý potenciál. Takže minimálně na střídačku na to, aby se do toho zápasu zapojil, to bude ideální varianta.
Takže teď už nám zbývá akorát splnit mít top střelce v top trojce a bojovat o baráž a postup a vyřadit v poháru všechny týmy z druhé ligy, pokud ani narazíme, a nasadit juniora do nějakého zápasu. Můžeme se na to vrhnout. Je tady tedy odchod, který byl avizovaný, který byl plánovaný a podařilo se prodat Miku. Já si myslím, že ona nebude spokojený s tím odchodem, že odchází do zahraničí. A navíc my jsme z toho přestupu vytěžili opravdu absolutní maximum, neskutečná částka. Když se na to teď společně podíváme, tak odchází do Eldense za 1,1 milionu, což nám vrací vlastně jeden přestup, takže jsme zpátky finančně na 3 milionech prakticky. Vidíte, že to je i dokonce nejvyšší možná částka. Já jsem to zkusil hodně nastřelit a povedlo se to. Takže super. A vlastně se nám vrátil ten přestup Palusky zpátky finančně. Odchází taky Trajkovič. To byl hráč z hodnocení 47. Ten tady nemá žádný potenciál. Odchází do Popradu na Slovensko. Držel jsem to 120 tisíc. Nás jako fakt asi už nevytrhne ani při tom našem menším rozpočtu. Nicméně víte sami, že 150 tisíc byl jako nejlepší možný transfer, to asi úplně jedno. No, vážení přátelé, musíme opět odečíst milion z našeho rozpočtu. Máme tady opět 2 miliony, ale je to dobré, protože je tady třetí příchod, třetí posila. Já jsem tak zvyklý dělat kolem těch 3-4 přestupů na sezónu, ale myslím, že to je tak optimální. Nicméně tohle je přestup, který je dobrý, ale není definitivní. Je to takto, je to hráč, který určitě nám pomůže, který nás hodně zlepší, který se bude zlepšovat i v rámci týmu, ale je to určitě hráč, který tady nebude na vždycky, tohle to určitě prodáme časem. Fotbalista tady má potenciál někam kolem 70, si myslím. Reálně se ani tady nedají moc pořídit nějaký hráči s vyšším potenciálem, což je dobře. Je to hráč, který nám přichází z Vyškova. Sbíráme prostě v rámci Fortuna národní ligy to nejlepší, co nacházíme. Abdallah Aberkane, pravý obránce místo Čoliče, nebo jako doplnění k Čoličovi. Hodnocení nějakých 64-63, to jsem skautoval, možná 66, takže 65 reálně, pardon. A vidíte, že tam ten rozdíl proti Čoličovi bude značný. Myslím si teda. Sice krajních hráčů máme dost, ale tohle je značný posun a je to hlavně náš první 65-kový hráč. Nicméně, co mě zaujalo nejvíce, rychlost. My máme strašně pomalý kraje, jsme měli. A rozdíl rychlosti 20 jako extrém, 75-56, lepší střelba. Přidávky mají podobně, dribbling má lepší teda Čolič. A brání má taky malinko lepší Čolič, fyzickou sílu má lepší Aberkane. Nicméně ta rychlost je pro mě tam zásadní, takže ho pošleme do základní sestavy. Třetí posila, Čolič je teda pravděpodobně s Berkovcem, jo, Berkovec má rychlost 66, takže není špatné. Pošleme na stříhačku. A za mě, pokud se teďko nestane zásadního, máme připravený tým na novou sezonu. No a dámy a pánové, my se společně podíváme na následující utkání, protože první utkání v sezóně je hnedka pardubické derby pardubického kraje mezi Pardubicemi a Chrudimí. A pro mě je to i zajímavý zápas z toho pohledu, že Pardubice sestoupily přece jenom z Fortuna ligy, že to bude zajímavé porovnání a navíc proti nám bude hrát náš zlatohlávy, který jsme měli loni z Pardubic na hostování. Takže já si chci podívat na to, jakým způsobem se nám bude dařit a jakým způsobem budeme hrát proti Pardubicím, který sestoupili, říkám. Vidíte jinak vpravo nahoře už logo Sporty TV, který je naším mediálním partnerem pro tuto sezónu, který bude vysílat toto utkání. Takže nás bude zajímat několik věcí, samozřejmě budeme sledovat zlatohlávka, jak se mu vede v Pardubicích, protože Pardubice pochopitelně už nechtěl u něj na hostování, páč budou naším přímým soupeřem letos. A teď je zrovna u balonu, naštěstí se neprosadil. No a mě tedy bude samozřejmě zajímat, jakým způsobem si povedeme my proti týmu, který bude určitě bojovat zpátky o návrat mezi českou elitu. No je tady první šance Chrudimi, Mašek u míče, já jsem sám zvědavý na naše nové útočné duo, jak je poskládané. Nicméně tady je Uriča, to je taky nová posila, Vilotič, ten nově základní sestavě, Řezníček, tak to je klasika, Berán. A ten neprošel, tak to bylo zeší první akce všechno. A teď pozor na Chlumeckého z Pardubic, ten už je v našem pokutovém území. Hlavatý. Tyšler, výborná defenzivní práce, to je to, co potřebujeme. A teď možná break, Látala s Maškem. To mladá dvojice, ještě spolupracuje s Uričou, dobře.
A Urića už pádí 7 kupředu a pádí velmi slušně a má tam možnosti, určitě má možnosti. Co vymyslí Urića? Hezky to udělal, Mašek. Ale ten už to tak dobře neudělal. Nicméně Beran u balonu, znovu Mašek, může napravit to, co předtím pokazil Beran. A tam Uriču, ale nahrává perfektně Maškovi, ten vrací Uričovi. Ten pálí, ale zblokovaná hrana. Pěkná kombinace našeho mládí vepředu. No ale tady... teď chyba v rozehrávce, šance Pardubic. Tam Iverkin se začíná bránit, Řezníček, výborně, Kessner, jdeme dopředu, break. Půl hodinka hry za námi a tohle bylo asi moc. A teď opět pozor na Pardubice. Toto vyhrocené derby je zatím relativně nezajímavé. No co vnímám už teď jako pozitivní je, že pozor, pas Kessnera. Ještě bude následný tlak. Co vnímám už teď jako pozitivní je, že hrajeme s Pardubicemi vyrovnanou partii. To je super, je to vidět na tom zápase. A pokud chceme pomýšlet na baráž, na tu topy, tak prostě musí být schopni s Pardubicemi hrát rovné utkání a třeba i doma porazit. Uvidíme co venku. Ale je to těžký start do soutěže. Teď ale chyba v rozehrávce a tady obrovská šance, kterou likviduje naše defenzíva. Úplném závěru prvního poločasu. 44. minuta. Pardubický out. No uvidíme, jestli Pardubic ještě něco vymyslí závěru po času, my už to určitě nebudeme, to nestíháme. Teď se pouze ubránit, nedostat gol v závěru, nedostat. Rozhodně ne. Rudimští brání, co to jde. Neviděl jsem, kolik se nastavuje, ale výborně to zatím bráníme, nicméně pozor, tady je Tischler, Zlatohlávek, ale opět výborná defenzivní práce, to by měl být konec, je to tak. Takže první poločas nové sezóny s Pardubicami 0-0. Teď Pardubice v rychlé akci, je tady Zlatohlávek, Mukwele. Opět Zlatohlávek. Solil. Pozor na tady tu akci, ale opět to naše obrana výborně zvládá. Dundu tady je Mašek, no a pojďme do nějakého breaku, hoši Mašek. Už pádí kupředu. Podržel balón. A vrací se k němu, ty dobře prochází, látal. Na Berana, Beran. Měl tam, má tam možnosti přidávky, přichází Kessner. Neprošel balón, ježiš, to je škoda, tohle byla už pěkná akce. Teď výborné napadání Kessnera, Kessner získá balón, nahrává, látal už je ve vápně, látal, dává gól, látal, dává gól, Chrudim vede 1-0 v Pardubicích. Tak nejdříve to kapitán Kessner trošku zadrbal, nicméně potom dokázal získat balón. Přihrával Látalovi a Látal už si poradil fantasticky. Jo, premiéra v základní sestavě, dalo by se poznamenat. Trefil to krásně. No a Chrudim tady v Pardubicích v tomto derby už vede 1-0. Pardubice se snaží o rychlou reakci formou nátlaku, který přichází okamžitě. A dá se očekávat, že ty budou pardubičtí kroužit kolem našeho pokutu území. Zvládáme to výborně. A je potřeba taky si, že Pardubice opravdu vypadly, je to jakože oparník, jo. Oni byli úplně prostě, oni si hrali samostatnou soutěž sami mezi sebou. A nikdo tam nebyl ani trošku blízko. Tak tohle bylo hodně napováženou a chybná rozehrávka od brankaře. Nicméně opět obrana zapracovala výborně. Ale teď je tady obrovská chyba našeho nováčka. Rána a skvělý zákrok. Iberkin udělal velkou chybu, je tu střídání, ale je to na straně Pardubic. Hryde Krištof Daněk, který hraje v Pardubicích, OK. My nestřídáme, dobře. Nicméně rád bych tam potom viděl, i když ne proti Pardubicím, asi ale nějakého juniora. Teď bacha na tady ten roh, hlavička! Naštěstí nad. Naš ten má zatím jistou pozici. Od lidského sezónu odvedl výbornou práci, takže zatím nemusíme řešit nějakou změnu na trenerském postu, nicméně i tam může někdy přijít. O tom pochopitelně opět budete rozhodovat vy, co máte permanentky. Jaký trenér, s jakou formací, s jakým finanční náročností. A teď pozor na Hlavatého. Michal Hlavatý.
Ale výborně i Brkin. A ty tu dělal skvěle, dokonce balon udržel ještě ve hře. Což důležité, ale Kessner o něj přichází, opětovně Kessnerova ztráta. Naštěstí opět zažehnáno, ale je tu opět ztráta i Brkina, tak to už je po několikátech. Chlapci si to tam na té pravé straně musí trošku lépe rozložit, ztrácí balony, opět ztráta balonu. Takhle to být rozhodně nemůže, tolikrát ztratit míč nemůžeme během takovéto chvilky. Výborně, ale výborně do defenzívy. No a teď co myslíme my, bude tam přidávka dopředu, nepřišla. Možná teď, ano, Urića už pálí. Je rychlý, že by to neměl být pro ně problém. Pas na Berana, ou, a tam je uvolní nižší láta, ale má tam ve vápně kamaráda Mašek! A je to 2-0! Mašek navyšuje na 2-0! Chrudím vede v Pardubicích už o dvě branky a tuhle ty kod naši hoši se hráli fantasticky. Tak tuhle pardubické derby zvládáme na výbornou, nemáme moc šancí, ale už máme, tak je využijeme. Tahle přidávka byla fantastická. Tady Budínský vůbec ani nic neměl nárok na bližší tyč. No a pardubické obecenstvo je v šoku, protože čekali, že Chrudim bude ne snadný oříšek, ale že pardubické derby zvládnou. Ovzvlášť, když vlastně jeden z nejlepších hráčů Zlatohlávek se vrátil zpátky k ním. Což byl pro nás loni naprosta opora. No ale my to zvládáme. 2-0. Ale ještě není konec. Pardubice opět zabírají. A je to Mukle, který prošel kolem vylotiče. Tohle je nádherný centr a fantastická branka. Pardubice snižují na 2-1. Bohužel tady to neubránila naše defenzíva. Přišel přesný centr a nekompromisní Pumelice. Že i v prvním zápase sezóny inkasujeme, neudříme čisté konto. No teď je podstatné, abychom odřeli ten zápas. Nedostali druhou branku, je potřeba to ubránit. Beran krásně prochází, nahrál Uričovi, látal. No a má tam v náběhu! Proč nepřihrál? Beran. Zase je tam náběh ze strany, zase nepřišla přihrávka, to je škoda, látal, no. Totálně zadrbaný, nicméně koukal jsem, že trenér připravil střídání, ale ty střídání ještě neproběhly. A v 89. minutě je to asi i jedno, ale trenér by rozhodně měl více střídat. Nemůžeme hrát celý zápas jako jenom z 11, když tam máme nestřídající hráče. No a teď to bude o tomto udržet, 90. minuta, Pardubice se pokouší o nějaký poslední útok, ale výborně, Zlatohlávek neprošel, tady je Kessner. Ten třeba nutně potřebuje střídat, látal, vrací Kessnerovi. Zase látal, tam je v náběhu. Zase je tam náběh, nepřichází přidávka až teď. No přihraj do strany, přihraj mu to. Trvá to, je to dlouhé Urića. Už je to zadrbané, i když možná látal ještě pálí. A Budínský měl práci, a co je podstatné, už se nastavuje a my budeme kopat. Teď přichází střídání, tak na závěr. Tak aspoň přijde Záviška. Jo, ježišmarja, kolik Řezniček jde ze hry. Langhammer jde do zápasu. Látal jde ze hry. Ježiš, tam bylo střídání. 3 nebo 4 určitě, takže aspoň si ještě někteří hráči zahrajou. A hlavně junior. I Langhammer je v zápase tady. Čolič místo Aberkina. A je tu konec. Takže přátelé, první utkání nové sezóny zvládáme. A to nám dává velkou víru a naději, že jsme porazili Pardubice, které sestoupily z Fortuna ligy, takže by měly být teoretickým favoritem soutěže. A my jsme porazili venku v tomto vyhroceném derby 2-1. Máme tady jeden odchod, odchod, který asi úplně jako nepoznamená. Odchází Škvarček do, na Ukrajinu, do Dnipropetrovsku. Přestupem se souhlasím, protože za 410 tisíc hráčov je 30 let, takže pro nás asi jakože relativně nezajímavý, pokud je nějak extrémně dobrý. Což nám navyšuje rozpočet na 2,5 milionu, s čím jsem velmi spokojený. A uvolní nám to trošku prostor na dost předeminzované pozici středně defenzivního záložníka. Máme tam 3 hráče, kteří tam jsou kovaní, plus ještě 2, kteří tam jsou schopni hrát. Tak nepotřebujeme. Takže Škvarček na Ukrajinu za 410 tisíc. Jinak já bych tady rád teď nahledl společně do evropských pohárů, protože kluci, co vytvořili tento mod, tak dokonce vytvořili to, že fungují evropské poháry tak, jak mají. To znamená Liga mistrů, druhé, třetí, předkolo, playoff a tak dále, což je naprostá fantazie.
A chtěl bych se tady podívat na české týmy. V druhém předkole Ligy mistrů nebyl nikdo. Ve třetím předkole Ligy mistrů byla Slávie, která vypadla z Bate Borisov, to znamená, ta tady padla ještě do playoff Evropské ligy a ve fázi playoff není nikdo, to znamená, zbytek musí být buď to v Evropské lize nebo ještě níže. Teď to začalo třetím předkolem, kde teda bylo Táborsko, které vyhrálo opravdu pohár z druhé ligy, tak hrálo opravdu Evropskou ligu, ale vypadlo se Šachterem Doněck poměrem 4-0, takže je úplně jasný pád do konferenční ligy. A jinak tady je ještě Slavie, která vypadá to, že teda zatím hraje s Bazilejí 3-2, takže Slavie má jistou konferenční ligu, ale bojuje ještě o ligu evropskou. A v konferenční lize tady ve třetím předkole nevidím nikdo. Tady je Plzeň, která porazila Celje 4-2 a Slovácko, které vyřadilo Sarajevo a postoupilo těto dva celky tady do play-off. Znamená, Slavia je jistá, že bude hrát aspoň konferenční ligu. Slovácko hraje s Ajaxem play-off, prohrál první zápas 4-1, takže to vypadá velmi špatně. V play-off je taky Plzeň, která zatím prohrává s Jurgandenem 1-0, to taky nevypadá dobře. Vidím tady ještě Táborsko, které... Táborsko porazilo v play-off v prvním zápase doma Manchester United 1-0. Tak to už mě dnes jsme vypadli s Táborskem. V poháru přátelé, loni 14. tým druhé ligy, který vyhrál MOL Cup, porazil v play-off v prvním zápase 1-0 Manchester United. Erik ten Hag, gratulace. Tak to je topka, já jsem zrejme, jak tohle to dopadne. Plus tady ještě Sparta, která vede zatím 3-0 nad MOL, že vypadá, že Sparta postoupí. Takže uvidíme, jak to potom bude v základních skupinách, ale je super, že to kluci takhle udělali, ty předkola jsou prostě fantastický a má tam mnohem větší náboj. Skvělá práce, kluci, fakt, že jo. Tady ještě jeden odchod, ale takový odchod, neodchod. Zajímavá varianta, fotbalista tady u nás prakticky nehraje ani nemá moc šanci, tak odchází na dvouleté hostování s následnou opcí na 250 000. Je to spíš takové, že prostě máme jistotu toho, že ten hráč se zlepší během dvou let nějakým způsobem. Je to teda Tomáš Koukala, pardon, odchází na 2 roky na hostování s tím, že tak bude platit 60% doplatu, na čehož my ušetříme a následně má opci, že ho můžou za 250 000 odkoupit. S tím, že jeho hodnocení je fakt jako žalostný, takže jakých 54, že i kdyby se potom vrátil neodkoupen, tak ho prodáme rozhodně lépe, než bychom ho prodali teď, takže vlastně v podstatě win-win. No a asi úplně největší highlight, přátelé, je toto. Náš scout našel naprosto fenomenálního fotbalistu. Radek Přichystal v poslední možnosti scoutingu se objevil, je to hráč s hodnocením 64 a potenciálem zhruba 88, je mu 15 let, to znamená, tady není absolutně o čem uvažovat, já ho rovnou povolám, protože nám okamžitě zapadne do základní sestavy, je to obrovský megatalent a je to přesně to, co Chrudim dělá, vychovává talenty. Sice teda škoda, že to přišlo pod to, co jsem koupil Uriču, ale ve se v podstatě trošku hodně hnusně, tak můžeme použít Uriču třeba napravo, to je úplně jedno, a Kestnera můžeme dát na střídačku. Vlastně místo Stránského, které můžeme poslat na hostování, Záviška zastoupí útočníka 100% a rozhodně si pošleme Přichystala do základní stavy, protože to je opravdu velký talent, který je levý křídlo, potažmo levý záložník a ty atributy jsou jako fantastický, a ten dribbling jako 73 a přátelé, tady se rodí megatalent nejenom chrudimského, ale i českého fotbalu. No a když už to tady máme, tak se pojďme podívat na to, jak vypadají evropské poháry pro letošní sezónu, zda tedy české týmy uspěly. A ano, přátelé, uspěli. Slavia se dokázala dostat do Evropské ligy, takže Slavia je první tým, který je v evropských pohárech a bohužel to je jediný tým, který hraje něco než konferenční ligu. V lize mistrů není nikdo, Slavia tady je v Evropské lize. No a co liga konferenční? Dostali se sem nějaké celky, dostala se sem Sparta. Sparta to měla dobře rozjeté z Molde, vyhrála vedla 3-0, takže tam je to v pohodě. Manchester United postoupil, to znamená Manchester United nakonec musel doma Táborsko zlomit. To je obrovská škoda, Táborsko doma vyhrálo nad Manchester United, ale nakonec to evidentně nedopadlo. Ještě tady hledám Slovácko a Plzeň, tady Slovan Bratislava, ale přátelé, nikdo jiný se nedostal. Že i Plzeň, která to měla dobře rozjeté, zkrachovala, Slovácko to mělo zlé. Takže jediná Sparta, takže pohopové dva týmy v evropských pohárech, Sparta a Slavia. To je velmi špatné pro český fotbal.
jsme nyní přesně v polovině sezóny a je to takové nahoru a dolů. Začátek sezóny byl relativně dobrý, pak jsme strašně spadli a nakonec jsme se dokázali trošku zvednout ještě v samotném závěru, i když jsme teda dokázali porazit vlastně Opavu a Vyškov, ale předtím jsme třeba prostě prohráli s našimi soupeři. Nicméně jsme teda aktuálně na 7. místě, což je zatím nedostatečné. Na druhou stranu máme úplně stejně bod jako Táborsko, stejně bod jako Viktorka Žižkov, máme tam 2 body ztrátu na Vlašim a na tu baráž, o kterou chceme bojovat, kde je Brno a Opava, ztrácíme bodů 5, což jako není nic neřešitelného rozhodně. Co mi trošku trápí, Sparta by opět úplně mizerná, co mi trošku trápí je opět počet inkasovaných branek, nevím čím to je, máme relativně novou obranu, máme výborného brankaře, všechno by mělo být v pořádku a opět se řadíme mezi nejvíce inkasovanící týmy, vidíte 20 branek. To vlastně reálně má už jenom Sigma Olomouc, Bčko, Příbram a Sparta Praha B. Takže patříme mezi 4 nejhorší obrany v lize, se mi vůbec nelíbí. Na druhou stranu máme jeden z nejlepších útoků, 23 branek v porovnání třeba s Brnem 24, Opava 21, Pardubice 26, takže pokud se nám zjistí ta defenzivní činnost, tak podle mě musí být prostě na špičce, protože nikdo tolik gólů jinak nemá. Na druhou stranu prostě ta defenzíva stále nějakým způsobem kolísá. Je otázka, čím to, jestli to hráčem, a či se to třeba rozestavením, nebo tím, jak prostě náš trenér hraje, ale jsme 7., což zatím považuji jako relativně v pohodě a je tam opravdu spoustu ještě prostoru pro manipulaci a proto se někam zvednout. V příštím díle bychom měli startovat MOL Cupem a s kým budeme hrát opětovně, přátelé, s Pardubicemi. Máme porazit všechny týmy z druhé ligy, to znamená Pardubice jsou tým z druhé ligy, byť reálně samozřejmě Pardubice aktuálně ligu vedou, ale už jsme dokázali porazit, jsme jediný zatím, kdo Pardubice porazil. Víte, že mají 9 výher, 5 remis a 1 porážku. To je velmi těžký los pro nás, vlastně pro nás asi nejhorší možný, jaký jsme mohli dostat v těch cílech. Takže uvidíme. No a podstatné je hlavně toto. Máme mít někoho mezi top 3 střelců, a nevím, že máme. My máme dokonce nejlepšího střelce ligy zatím, Mašek. 10 gólů v 15 zápasech zatím válcuje zbytek startovního pole. Musím říct, že i Kessner je mezi nejlepšími nahrávači, 4 nahrávky a to tam chodí jako náhradní do těch zápasů, přátelé, což je jako taky neskutečný. No ale víte sami, že čistá konta, tam jsme na tom opravdu velmi špatně, Nalezínek je prostě zase až 8 se 3 čistými konty, třeba Richter z Opavy má těch čistých kont už prostě 6. No a to by bylo pro dnešní video všechno. Já doufám, že jste si ho užili, že vám třeba přineslo i pár užitečných tipů pro vás, pokud hrajete tento mod nebo i normální kariéru a že vám přineslo taky určitou porci zábavy. Taky nezapomeňte, že vaše podpora pro mě znamená úplně všechno, protože to nemůžu dělat, takže pokud se vám video líbilo, dejte like, hoďte odběr a napište mi do komentářů, co byste třeba chtěli vidět příště nebo na co se vám třeba i soustředit. Těším se na vaše návrhy a názory. Díky, že jste tady byli a nezapomeňte, že další EAFC dobrodružství v majiteli je na cestě. Takže do té doby hrajte s radostí a nezapomeňte, že fotbal je víc než jenom hra, mějte se skvěle a já se na vás těším v příštím videu. Hezký den, ahoj.